Tak dneska jsme tady dělali šunku. Můžeš mi říct, jak jsme to dělali krok po kroku? Nejdřív jsme si připravili surovinu, dělali jsme vepřovou šunku, to znamená, očistili jsme si jednotlivé svaly vepřové kýty. Ty jsme potom nasolili nástřikovým strojem, který nám jehlicemi vpravil vlastně ten lák do té svaloviny. Potom jsme tu svalovinu pomačkali v řezacím stroji, aniž by tam bylo řezací složení. Prošlo to jenom tím šnekem, aby se ta svalovina pořádně zmáčkla. Odtud jsme svalovinu přendali do masírky. Tam se nám několik hodin ta svalovina pořádně namasírovala, aby se ten solný lák pořádně rovnoměrně rozložil po celé svalovině. A z masírky vlastně jsme ty už namasírované, nasolené krásně šály té šunky dali do narážky, narazili do obalu. A takto naroženou šunku už jsme uvařili, tepelně opracovali a výsledek stojí tady vedle nás.